Krásný dobrý den, jsme tu zpět. Kristen a Monča. Ahoj. Dneska máme zase trošku finanční téma, trošku víc, protože předminulé, Moni, jaké to bylo to video? 46. Jak začít? Přesně tak, takže video číslo 46, tam bavili jsme se o rozpočtu a o systému v penězích a říkali jsme si, že to zas posuneme trošku dál a půjdeme se podívat, co potom. Mám rozpočet, mám systém, ale jak dál. Takže dneska si řekneme takový, nechci říct návod, ale tipy, jak ta časová osa může u vás vypadat. A jak to vlastně vypadá u nás na těch našich klientských schůzkách. Ano. Moni, přijde klient teda, už se seznámili, blablabla, a dá ti vlastně tu finanční bilanci. Jo, protože to předtím už jsme vlastně jakoby řešili v tom minulém videu a už se známe a už víme, jak to jako chodí a dá ti teda tu finanční bilanci a co teda, jak jako dál, jak vlastně jako s ním jako dál pracuješ. Jo. Nebo pracuješ vlastně. Já se vrátím trochu k tomu bla, bla, bla. Protože... Jsme rozebírali, ale. Jo, já chci Nebo jenom ne? říct, jo, to jsme rozebírali, ale každopádně já chci říct, že právě když mi klient přijde na to druhé setkání a už má tu finanční bilanci vyplněnou, tak mě v první řadě zajímá, jak se mu vyplňovala. Protože to vnímám, že je to takové to první zrcadlo a o tom jsme právě asi mluvili v tom předchozím videu, ale mě to fakt jako zajímá, jak se jim to vyplňovalo, jestli doteď měli nějaký systém a jaký z toho mají pocit hlavně, když si to takhle jako vyplnili. Takže tam se u toho docela dost zdržíme, protože občas přijde prostě klient, který tam má z mýho pohledu jako položky, které mě jako šokujou, jakože třeba 10 000 měsíčně za dárky, tak to jsem taková jako mírně v šoku. Takže to ještě rozebíráme na té další schůzce právě tu finanční bilanci. No a potom se vrhneme na audit smluv. Což znamená, že chci vidět to, co dneska už ten klient využívá. Protože málo kdy se mi stane, že by přišli klienti, kteří jako nemají vůbec nic, ale většinou už něco mají minimálně jako běžný a spořící účet třeba, nebo nějaké historické penzíko, nebo stavebko od rodičů. No a mě zajímá, jako proč to mají, co si o té smlouvě jako slibují a k čemu jim má pomoct v tom jejich životě. Proč jako když někam posílají peníze v rámci nějakých jako smluv, tak k čemu jim to má v tom životě pomoct. A hlavně u těch běžných účtů a spořících účtů mě zajímá, jestli ví, jestli jsou tam nějaké jako poplatky. A proč si případně jako vybrali tu danou společnost. Jak se k té smlouvě A jako dostali. když se jich zeptáš, jako proč tu danou smlouvu mají, tak Jo, jako jaká je nejčastější odpověď, protože u mě to je vlastně jako takový obličej jako, co nevím. mě jako na to ptáš, jako prostě to mám, tak to platím, ne? Jo, já na to upozorňuji rovnou na té první schůzce, protože nejčastější odpověď je nevím a mám to od rodičů. Takže jim říkám, že Jo. tyhle dvě odpovědi jsou za mě úplně v pohodě, protože se s nimi jako setkávám nejčastěji. Jo, že prostě rodiče to platili, tak jsem to v 18 jako převzal, nebo u téhle společnosti jsou rodiče, tak to tam mám jako taky, anebo vlastně vůbec o té smlouvě nic jako nevím. Což je za mě jako... Nebo vlastně, Hmm, ještě mě napadá od rodičů, anebo někdo ze známých nebo z rodiny dělá jakoby v té dané společnosti. jo, To se mi jo. taky často stává. Jo, ale vlastně rozebíráme to, jako co o těch smlouvách ví, proč to mají a když mi řeknou, že neví, tak říkám, OK, tak pojďme jim dát nějaký směr, pokud ty smlouvy mají smysl, kdy já teda na první dobrou, nebo jinak to řeknu, jsou společnosti, které když mi klienti přinesou ty smlouvy, tak na první dobrou jako člověk ví, hele, tak tohle vyhazujete peníze z okna, když už tam jako posílají ty věci, ale pak jsou kolikrát nástroje, které využívají ty klienti a já jako nejsem schopná na první dobrou říct, jestli jsou OK nebo ne, protože právě ještě neznám ty cíle toho klienta. Takže naopak říkám, že pokud jim na první dobrou hned na všechny nástroje někdo řekne, že je to úplně k prdu a ať všechno zruší, tak je to takový jako divný, pokud se jich jako nezeptá na spoustu těch informací, neupozorní je na to, že občas se zrušením můžou být nějaký sankce nebo poplatky za převedení a prostě nejenom ty výhody, že bude všechno skvělý, báječný a růžový, ale hlavně jako ty negativní věci, které s tím můžou souviset. Takže teďka, takže vlastně uděláte nějaký teda ten audit, to zhrnutí, řeknete si jak ty plusy, tak ty mínusy
No a pak teda mluvila se tady o nějaké časové ose, Mhm. nebo něco vlastně jako, Jo. kdyby to do sebe jako zapadalo. Jo. Co to je časová osa? Jo, to je pro mě úplně nejoblíbenější část upřímně ze všech těch schůzek, protože to nemluvím já, ale klienti. Takže já můžu No, teďka mám konečně, laláč. konečně nemusím makat a odmakají si to klienti. Ne, protože my teda nově dneska děláme to, že klientům posíláme dopředu nějaké otázky, na které se budeme ptát, nebo na které já se budu ptát, aby byli jako trochu připravení, co se tam jako bude dít. Ale mě zajímají ty plány do budoucna. Kde se vidí za rok, co by se za ten rok, když my se rok jako neuvidíme, tak co by se za rok u nich mělo stát v tom životě, kde se vidí jako za 3 roky, za 5 let, za 10 let, za 15, kde v kolika letech chtějí jít jako do nějakého důchodu, nebo ani bych neříkala slovo důchod, ale spíš do nějaké renty a hlavně jak ta renta má vypadat. A já vždycky tady to uvádím, že čím víc informací mi tam klienti dají, tak tím lepší ten finanční plán bude pro ně. A nemusíme se bavit jenom jako o těch materiálních věcech, které budou něco stát, protože ve výsledku, co si budem, ale ono všechno stojí nějaké peníze, když to na první dobro jako nejde úplně vidět. Ale že mě zajímá jako celkově, jak přemýšlí nad tím životem. Nejenom, že tam sbírám nějakou inspiraci pro sebe, když se bavíme třeba o cestování, tak občas jako co z mých klientů padá, tak je to jako super. Ale hlavně mě to pomůže jako daleko líp se nacítit na ty klienty a zjistit, jako co je i v rámci, pokud se budeme do budoucna bavit o nějakém investování, tak co je bude bavit. Jo, že když mám klientku, která je hodně jako ekologicky zaměřená a já jsem jí poslala jednu investiční společnost, ona mi na to napsala, Mončo, ale tady ta společnost ničí pralesy, tak já říkám, OK, tak to asi není úplně dobrý, tak pojďme tam dát něco jiného, protože si myslím, že dneska na trhu je tolik věcí, že to dokážeme nahradit něčím jiným, velmi podobným a tak, aby to ty klienty prostě bavilo. Protože já vždycky říkám, že pokud už někam mám posílat ty peníze na trh, tak chci do něčeho, co mi dává smysl. Takže proto je třeba to plánování, pojďme tomu říkat klidně ta časová osa. Ty plány do budoucna je něco, co mě třeba zabere klidně hodinu, hodinu a půl s těma klientama. Jdeme fakt jako do hloubky, já se doptávám na kolikrát si myslím, že až jako úplný detail, jako že když plánují děti, tak jako jestli ví, jak se ty děti budou jmenovat. A, a mě to prostě zajímá, mě to jako baví tohle. No a hlavně mě to baví proto, že to je čas, kdy já vypínám ten počítač, zaklapnu ho a beru si tušku papír a fakt na čistou A4 píšeme ty plány do budoucna. S tím, že jasně říkám, že by to měla být ta ideální představa toho života, ale na druhou stranu úplně nepočítám s tím, že by se to nezměnilo, protože každý se měníme, každý se jako posouváme a to je vlastně jedna z věcí, kterou já si tam tak jako zjišťuju taky, jak ten člověk jako plánuje vůbec nějaké posuny v rámci práce, v rámci osobního rozvoje, protože když to tam má, tak je jasný, že i mě to s ním bude bavit a ho se mnou to bude bavit, protože když si vemu Monču 7 let zpátky, tak dneska tady sedí úplně jiná Monča než tenkrát. No, a to chci i vidět u svých klientů, no, že se budou posouvat. No a jako takhle, já to s klientama taky dělám, že jo, já i sama mám nějaký plány a každý rok si je vlastně jako pořád jako refreshuju a tak. Ale když jako hodně často se mi stává, že vlastně klient jako přijde, jasně, tak chtěl bych taková ta klasika. Bydlení, rodina, někam vycestovat jednou ročně a třeba nový auto. Jo, to vlastně jako i mnohdy i to ne, že nad tím třeba jako vůbec jako nepřemýšlí. A myslím si, protože ono se to vlastně jako nikde neučí, že jo? Jako když fakt jako nechceš se rozvíjet a nepotkáváš tady ty lidi tady s tím naším myšlením, tak vlastně kdybych přišla třeba za mým tátou nebo mamkou nebo prostě nějakýma mýma kamarádama a řekla bych jim tady tohle, tak by se na mě jako koukli jakože dost divná teda, že to máš jako dost naplánovaný. Tak jak třeba tady jako s tím pracuješ, nebo jaký třeba typy by si jakoby dala teda těm lidem, kteří se na nás koukají, když třeba jako vůbec neví. Jo, mě vlastně baví to, když někdo řekne, no Mončo, ale já neplánuju. Tak je vždycky, No, taky vyvádím z omylu, že plánujeme všichni, jenom to možná nenazýváme plánováním. Protože si troufám říct, že každý má takovou tu představu, jako když to vemu třeba na děti. Jo, jednou chci mít ty děti. A to, že nevím, jestli budou za 5 nebo za 10 nebo příští rok, je přece jedno, ale já vím, že ty děti tam chci mít.
Jo, nebo když chci dětem dát něco do života, tak je vlastně jedno, když řeknu dobře, tak buď jim chci dát investiční nemovitost nebo třeba nějaký balík peněz, tak než ty děti vyrostou a bude to třeba za 15 let, tak ten balík peněz, když dneska řekneme třeba 500 000, tak ale za 15 let bude mít úplně jinou hodnotu. Jo, od toho jsou podle mě jako ta servisní setkání. A vlastně já si myslím, že je v pořádku, že ne každý jako tam chce nějaký megalomanský sny a jako ve 40 přestat pracovat. A každý jsme prostě jiný. Mým hlavním cílem, a říkám to vždycky klientům, není to soudit jako ty jejich cíle a plány v tom životě. A když si vemu, teď si na to bude koukat ségra, jo, tak mladší ségru, tak tady, když mi řekla jako svoje plány do života, tak jak to bylo těch 7 let zpátky, tak samozřejmě, že moje reakce byla, cože, a to ti jako stačí. A pak zjistíš, jako, že jí to stačí k tomu spokojenému životu, jo? Že jako pro mě jako nepředstavitelný, ale pro ní to byl ten ideální život. Tak si říkám, OK, a vlastně jsem se naučila, že mým cílem jako není nikoho soudit a každý to má jinak. A ten typ prostě, pokud, já si troufám říct, že pokud naproti tobě bude sedět člověk, který od tebe má jako upřímný zájem a fakt ho zajímá, co v tom životě chceš, tak z tebe dokáže jako dostat ty věci. Ale ne pod nějakým nátlakem, ale jako fakt tím reálným zájmem. Jo, že mě kolikrát klienti říkají, Mončo, tak teď jsme vám řekli věci, které jsme v životě nikomu neřekli. Říkám, a proč mi to říkáte? No já nevím, tak jste se ptala. Jo, takže jako tady, jak jsi říkala, nějaké typy, podle mě, nebo já, když si dělám i třeba jako roční plán, co chci za ten rok, aby se stalo, tak si to vždycky jako rozděluju na různé oblasti. Jakože práce, osobní život, zdraví, peníze, rodina, přátelství. A do každé té oblasti si napíšu pár věcí, které chci, aby se staly. Některé jsou tam takové ty must have, jakože tyhle fakt chci, aby se jako udály, a některé, když tam budou, tak je to takový to příjemný, ale jako po malých kručcích. Jo, moje hlava jako, když mi taky někdo na začátku řekl, Mončo, tak kde se vidí za 10 let? A já, ty vogo, ale já nevím, co budu dělat za rok. Ne, tak jako za 10 let. Jo, proto já se vždycky říkám klientům, pojďme se ty první 2-3 roky držet té reality, to, jak dneska fungujete, protože ono to taky nejde jako lusknutím prstu všechno hned změnit. Říkám, a potom jako zkuste pustit tu úzdu té fantazii. Jakože kdybych si mohla fakt vysnít ten ideální život, tak jak by vypadal. Úplně zapomenout na to, kolik dneska vydělávám peněz. Protože tam si myslím, že jsou ty největší limity. Jo, že se jako dostáváme často k tomu, že no ale tak to není možný. Tolik peněz nebudu vydělávat. A druhá častá věc, která se mi stává a vlastně mě obrovsky baví, nebo už možná 3., 4., 5. častá věc, nevím, ale když jako dokončíme tu časovou osu a mě se klienti zeptají jako Mončo, a je to vůbec reálný si to splnit? Tak já jim říkám, no víte, co je na tom krásný? Že to záleží jenom na vás. Protože fakt jako to záleží vždycky jenom na tom klientovi. Ta zodpovědnost je jako na jeho straně. Kdy jasně, já tam můžu být ten průvodce, který mu s tím bude pomáhat a budeme se vracet k těm plánům. A co se jako změnilo od toho, co jsme se posledně viděli? Říkám, ale jako já za ně ty peníze na ten trh nikam posílat nebudu. Ani měnit práci kvůli nimi nebudu. Ani za ně nebudu měnit práci. Jo, a nebo dělat nějaká občas nepříjemná rozhodnutí v tom životě. To já prostě jako za ně dělat nebudu. Takže tohle mě vlastně baví. Ať si tam ten člověk napíše úplně cokoliv, tak to záleží stejně vždycky jenom na něm. Jo, jestli to byly jenom takový planý keci s prominutím, že jako dobrý, tak Kvasničková se mě na něco ptá, tak já jí tam něco nakecám. A nebo fakt jsou to sny, za kterými si chtějí jít. A to podle mě člověk pozná, nebo minimálně já to poznám, jako který věci tam dávají spíš proto, že by je tam měli dát, a který tam dávají kvůli sobě. Aha. Jo, to se velmi často ptám klientů, když jako bereme tu časovou osu, tak jsou to přesně to, jak jsi říkala ty, rodina, děti, barák, auto, cestování. Tak tohle jsou ty nejčastější věci a já se jich potom ptám, a kde jste vy? Jako kde reálně v tom životě jste vy? Protože jako třeba to tak ten člověk má, já mám občas pocit, že je to takové to zajeté pravidlo, takhle by to mělo vypadat, tak tohle řeknu. Přesně. Jak já jsem vždycky chtěla do 30 dítě, rodinu, hypotéku, psa a já všechny tady ty věci, protože prostě někde se řeklo, že, nebo někde se říká, že prostě do 30 to je ten milník, no a za pár měsíců mě bude 30 a mám psa. No, tak Psa, hypotéku nepotřebuješ, máš barák.
No, Ale tak 2 ze 3 dobrý. vlastně, a vlastně, když jsem si uvědomila, že jako to dělám vlastně jako pro sebe, tak jak jako já chci a jak je mi to jako příjemný, tak vlastně jako 30 pro mě jako není nic zas tak jako závažnýho, jo, nějaký jako věk, nějaký milník, jo, V tom takže případě už přesně, jsem za Zenitem. no, tak holt, já jsem mladší, ale postupem času, jak stárnu, no tak zraju jako víno, takže ty už jsi o pár let zralejší, tím pádem prostě Já už jsem víc uzrála. zkušeností, všecko, jo, prostě, no, No ale to je přesně to, do čeho já se snažím, napadlo mě slovo dotlačit, ale doufám, že klienty jako netlačím, ale jako dovést k tomu uvědomění, že to je jako jejich život. Jo, proto mě fakt zajímá, jako kde se vidí oni v těch plánech. Jo, jako jak tráví rádi čas, jak si dělají vůbec radost v tom životě. A kolikrát mě jako překvapuje, že ty lidi na tu otázku nedokážou odpovědět. Že vlastně jedou v tom krysím kolečku a v tom závodě a vlastně fakt neví, jak si dělají radost. Jo, a pak se ale dobereme k tomu, že třeba mají rádi jídlo nebo si nakupují nějaké věci. Říkám, ale to je to důležité, co vám v tom životě musí zůstat. Jo, a pak je to pro mě ten impuls, že jako i v tom cashflow musím počítat s tím, že tam musí být nějaká obálka pro radost, ale ty lidi musí vědomně si ty věci jako kupovat a vědomně si tím dělat radost. a to si myslím, že spoustu lidí právě neumí, no. No jasně, tak to je jako kámen úrazu asi celkově jako vnímání vůbec fungování s penězma a jako přemýšlení nad tím životem, že mám pocit, že občas ty věci plníme jenom proto, že někdo řekl, že bychom je měli plnit. Že to je hluboký téma teď. Ale tak to jsme ale do tohoto jsme nechtěli zabřednout, jo? Takže dobré, tak, ale takhle, ty jsi říkala, že vlastně té časové ose věnuješ hodinu až hodina a půl a vlastně tady ten blok té časové osy tomu tak jako odpovídal, že jsi se i víc jako rozkecala a řekla si, že to je jako důležitý, protože od toho vlastně se může ty další jakoby ty kroky a ty plány tady od té časové osy odpinknout nebo prostě nějak jako odrazit. Takže pojďme teda na ty první kroky, když děláme teda finanční plán pro toho klienta, tak pojďme teda na ty první kroky, které tam rozhodně musí zaznít. Jo. Jo? Povídej. No já nejdřív začínám jako grafem finanční stability, kde jako klientům ukazuju, že pokud dneska vydělávám 50 000, tak jak by těch 50 000 mělo být jako rozloženo úplně ideálně, což znamená jenom, to je možná téma, kterému se někdy povědujeme daleko víc i, protože si myslím, že o grafu finanční stability jsme ještě nemluvili, ale je to takové to ideální rozložení toho příjmu, že 5% by mělo jít na zajištění příjmu na zdravotní věci, 10% krátkodobá rezerva, likvidní rezerva, doma se mi něco rozbije, 15% dlouhodobé plány, to je přesně ta časová osa, a potom zbytek vlastně na bydlení a spotřeba rodiny. Na takové ty užívačky, jak já říkám. No a tohle ukazuju klientům, jak by to mělo vypadat ideálně a pak ta tvrdá realita, jak to mají dneska. To mě v první řadě zajímá, jako vždycky se ptám, co se vám honí hlavou, když to takhle vidíte. No, tak to si taky zase rozebíráme, jakože jako, co je přitom napadá, když vidí ten ideál a to, jak to mají dneska, protože co si budeme, moc klientů mi nechodí s tím, že by to měli úplně ideálně rozloženo. Bohužel většina peněz skončí buď na bydlení nebo ve spotřebě. Nějaká ochrana příjmu nebo krátkodobá rezerva nebo plány do budoucna tam úplně nejsou zabezpečeny. A pak i ten graf svítí jako červenou barvou a to mě vždycky jako fakt reálně zajímá, jako co na to říkají, no. Takže... Přijdeš s tím řešením. Jo, jak ale... to dlouhodobě. Jo, ale to je až to jim ukazuju třeba zase až úplně na konci, až jim ukážu finanční plán, tak já jim ten graf finanční stability, jak ten finanční plán vypadá překlopený do tady těch čísel, ukazuju zase až na konci. Jo, že já jsem typ člověka, který je hodně emoční a já si hraju ráda s těma emocema. Nenapadá mě lepší výraz, pardon. Klienti brečí, že jo, no, takže jako... Jako jo, stává se mi to. Stává se mi to a pak mi taky odcházejí s tím, že mají pocit, že sedí jako u psychologa. Nemyslím si, že bych je nějak jako rozebírala, ale to je právě to, že mě to fakt jako zajímá. A možná jsem po dlouhý době jako člověk, který se o ně reálně zajímá. A fakt
jako chci vědět, co si v tom životě chtějí splnit a jak má ten jejich život vypadat a jo, a pak je to přesně o tom, že oni, a to je dobrý možná zmínit, jo, kdy se mi začne stávat, nebo já nevím, nevím, jestli se ti to stává taky, protože jsme se o tom asi nikdy nebavili, ale mě klienti potom jako posílají fotky svých dětí narozených, nebo fotky ze svatby, nebo mi posílají jako, jaký sny si splnili a to je prostě něco, kdy já si říkám, ty kráso, a jakýmu finančnímu poradci nebo jakýmu bankéři bych jako poslala já jako fotku svého dítěte, ještě z porodnice, že jako, jo, že ten vztah najednou je úplně o něčem jiným s těma klientama. Mně se jednou stalo, že mi právě klientka poslala jakoby narozený asi 14denní miminko a právě mi tam posílala, že už jako makají na tom, aby byl finančně gramotný a tak jako nějaké jako informace o tom, tak to bylo hrozně jako hezký, že už jako to mají v hlavě, i když mají prostě 14 dní miminko, tak aby jako aby ho pak jako naučili všechny tady ty věci, no, tak to je vždycky taky jako hrozně. Říkám, hele, já prožívám prostě s těma lidma ten jejich život a to mě přesně jako na tom taky baví, no. Jo, no ale pak je to přesně o tom, že kdybych, jako já tak i říkám na první schůzce těm klientům, že jako nechci nikdy být jenom to no-name jméno, jenom nějaká Monika Kvasničková, která s nima sjednává nějaké smlouvy, ale že chci, aby mě sledovali na tom Instagramu, aby koukali na naše videa, protože tady nás reálně jako poznají a na tom Instagramu zvlášť, protože já ty dvě role jako nedokážu úplně odlišit, jestli ten osobní život nebo ten pracovní život, ale že chci, aby mi tam jako psali, jak se mají a navázat ten vztah jako trochu jinak. Vlastně, a teď to možná trochu přeženu, anebo jsem úplně mimo, ale já klientům říkám, že mám pocit, že jako služba finančního plánování je úplně o něčem jiném, než o těch smlouvách samotných. To si taky myslím, protože smlouvy jako samotný si můžou jít sjednat do banky, do pojišťovny, do penzijní společnosti, kamkoliv, že jo. No. To jako řekneš, hele, tady na 500, tady tohle a když tam půjde, tak si to klidně jako může udělat sám, že jo. Právě, no. Takže si myslím, že náš přínos je jako pro toho člověka úplně někde jinde a jenom ty lidi musí být ochotní to vidět. No a teď už jdeme teda na ty tvrdý věci. Ano, promiň. Jo. Víš co, tak povídej teď ty, já utíkám úplně někam jinam, tak dobře, tak ty klientům ukazuješ graf finanční stability nebo ne? Ano. A většinou se teda potkávám s tím, že jakoby tady ten název ani jakoby to rozdělení vlastně jako neviděli nikdy. Jo, protože asi v banci jim to neukážou, ve škole taky ne, takže právě i podle toho pak se snažíme jakoby ten finanční plán nebo ty základy nějakým způsobem jako postavit nebo začít na tom stavět, aby jsme se pak po nějakým čase, protože to není hned, že jo, aby jsme se po nějakým čase mohli dostat do toho ideálu a pak třeba i ještě jakoby dál. Ano. Tak čím začínáš? Když to teda vezmeme podle toho grafu finanční stability, jo, já teda, tam je první jakoby ochrana příjmů a druhá krátkodobá rezerva. Já teda s klientama prvně řeším tu krátkodobou rezervu. Nebo jako to je jedno, jo, no to je prostě jako na té stejné schůzce. Takže je to vlastně ve finále asi jedno, protože to si myslím, že má být jako takhle. Jo. Když teda vezmeme tu krátkodobou rezervu, respektive já tomu říkám pohotovostní rezerva, protože to má být jako hodně v pohotovosti, to znamená, musí to být někde, buď to pod polštářem teda, v prasátku, ideálně na spořícím účtu teda. A musí to být prostě pořád jakoby k dispozici. No a říkám teda takovou tu poučku, tu si myslím, že už jako spoustu lidí zná z internetu a je to jako obecně známý, že minimálně by tam mělo být nějakých 3 až 6 měsíčních příjmů, potažmo měsíčních nějakých jako nákladů, pokud mají jakoby ty měsíční náklady mnohem menší, než je ten jejich jako příjem. Jo, za mě klidně tam, když tam bude prostě 1 rok nějakých jako nákladů, tak je to tak jako za mě jako v pohodě, protože nikdy vlastně jako nevíš, co se jako může stát. Jo. Nevím, jak to máš ty. Vlastně úplně stejně, 3 až 6 a vždycky akorát klientům říkám, že musíme rozlišit jako pohotovostní rezervu,
tu likvidní, která musí být hned k dispozici a odloženou spotřebu. Protože rezerva není odložená spotřeba, jakože když vím, že jednou za rok chci jet na dovolenou, která mě stojí 50 000, tak to neznamená, že když mám na spořícím účtu 200 000, tak těch 50 000 z toho vytáhnu, děkuju a žiju si dál ze 150, ale že ta likvidní rezerva, ta pohotovostní má být fakt jako pro ty případy, rozbije se mi nečekaně auto, rozbije se mi lednička, jsem zdravotně mimo, nemůžu chodit do práce a že je to fakt jako na ty nečekané jako situace, které v tom životě můžou přijít. Naopak, ta odložená spotřeba jsou plány, které jako v tom životě mám, třeba do toho 1-2 let, jo, že třeba pořízení nového auta, což ale znamená, že pokud mám mít tu pohotovostní rezervu 200 000 a pak si chci koupit auto za 200 000, tak bych tam měla mít jako celkově 400. Jo, tak to bych tady jenom uvedla ráda na pravou míru, že likvidní rezerva, ta pohotovostní není jako odložená spotřeba, že za 200 000 pak jedu na dovolenou. Jo, přesně, já třeba to mám daný jako pohotovostní, ta, co musí jako na ty věci, co jsou nečekaný, a pak tomu říkám jako krátkodobá, přesně tady tomu říkáš vlastně odložená spotřeba. A já třeba na to používám, nebo snažím se s těma klientama jim říct o tom obálkovém systému na tom spořícím účtu, a to je právě jako super, že máš pohotovostní, že jo, a pod tím máš třeba auto, dovolená, dárky a tady ty všechny věci, že to máš jako hezky jako rozdělaný. Jo, případně my zakládáme třeba i 2 spořící účty, aby tu likvidní rezervu měli úplně někde jinde od té odložené spotřeby oddělenou. Pokud nemají jako třeba banku, ve které by byly ty obálkové systémy, což ne každá banka to dneska ještě jako má, tak aby jsme ty peníze měli jako oddělené. Přesně tak, protože když jsou to jakoby všechno na jedné hromadě, tak je to hrozně jako špatně identifikovatelný, co je vlastně jako, co je co. Jo, a vím, že teda jako i spoustu klientů mi chodí, že všechny peníze mají jenom na běžném účtu. To taky bych úplně jako nedoporučovala mít všechno na běžném účtu, ale jenom na běžném účtu, že jo, tu spotřebu, jako tu aktuální, tu měsíční a potom všechno přesně na těch spořících účtech. Přesně. Dobře, takže první věc, máme nějaký teda ten polštář. Tady a teď. Případně na nějakou odloženou spotřebu rok, 2. Další věc, která je úplně vlastně na té stejné lodi, je co, Moni? Ochrana příjmů. Což znamená, že když nemůžu pracovat, tak ty peníze mám z nějakého jiného zdroje. To zní jako fajn. Když nepracuju, tak mi někdo platí. No, ne, tak jako... Ale není to úplně taková jako sranda. Hodně právě lidí, nebo možná většina, možná se mi stalo 1 nebo 2krát u těch klientů, že přišli a měli jakoby to životní pojištění nastavený dobře na svoji situaci s dobrýma částkama a že jsme to vlastně nemuseli nějakým způsobem buď to měnit nebo jako udělat nějakou navýšení nějaké té smlouvy a podobně. Nevím, jak to máš třeba ty. Jak dlouho podnikáš? 7 let. 7 let. Já za 7 let možná tak. Teď jsem přemýšlela, jak jsi mluvila, ale chtěla jsem tě i vnímat. Počkej, zamyslím se. Možná tak 1 smlouvu? Jako já si myslím, že určitě 1 a jako minimálně 1, ale ty 2 mám jako tak někde tady vzadu, že asi jako jsou 2, ale no, já jako ne. Akorát, Kristy, aby jsme nezačali hned životním pojištěním, já bych ještě ráda dodala, že jakože to je přesně ta ochrana příjmů, kterou my máme na mysli, ale za mě je ideální mít ten příjem ochráněný jako třeba pasivním příjmem. Jo, že nepotřebuji žádný životní pojištění a mám pasivní příjem, akorát, že většina našich klientů, nebo aspoň mých klientů, kteří přijdou, tak ten pasivní příjem ještě nemají na takové výši, že by jako tu ochranu příjmu v rámci toho životního pojištění nepotřebovali. Jo, já to vždycky přirovnávám k tomu, že že je to vlastní a nájemní bydlení. Že pokud jako nemám na vlastní bydlení, což je ten pasivní příjem, tak musím bydlet v nájmu, což je životní pojištění podle mě. Že prostě si platím ochranu toho příjmu tak, že když se mi něco stane, tak mi prostě někdo ty peníze dá, to je stejný, jako dokud si nemůžu pořídit hypotéku na vlastní bydlení, tak taky bydlím v nájmu. Jo, tak jenom, aby jsme nebrali, že ochrana příjmu musí být vždycky životní pojištění, můžou to být rezervy a pasivní příjem. Pokud nemám milionové rezervy a pasivní příjem taky jako v dostatečné výši, tak pak potřebuju to životní pojištění.
Jo, já jsem hrozně ráda, že se tak jako doplňujeme, protože já tady toto jakoby na té schůzce říkám, že pokud vlastně jakoby nemáte ten pasivní příjem, tak jako životní pojištění a ono vlastně všichni moji klienti jako začínají právě na tom životním pojištění, takže jsem teďka takhle jako hezky přeskočila jako takový ten klasický klasický případ. pojišťovák. Jo. Všichni Hele, já nejsem klasický pojišťovák, ale prostě pokud jako nemáte přesně ty miliony nebo nějaký ten pasivní příjem třeba z nějakých jako investičních bytů a tak prostě jako jediná možnost, jak to zatím udělat, je přesně tady to pojištění. Jo. Protože ono pasivní příjem, o tom se taky můžeme někdy pobavit příště, ono pasivní příjem jako vybudovat není jako na 2 roky, že? Právě. Je to dlouhá cesta. Ano. Dobře, takže víme, že nejsme klasický pojišťovačky, ale holt jsme do toho nucený, jo? No, nucený, ale já nevím, já to beru jako, vlastně já vždycky klientům u životka říkám, že to je nástroj, který za mě prostě musí mít, protože pak podle mě jako by neměl investovat někdo, kdo nemá ochráněný příjem, protože když posílám někam peníze na trh a pak se mi stane něco zdravotního, tak tam stejně ty peníze posílat nebudu a jde to úplně vníveč. Jo, ale na druhou stranu vždycky jako dodávám, že to je věc, kterou doufám, že mý klienti nikdy nebudou potřebovat, protože pokud je zajišťuju na ty závažní jako propady toho příjmu, což jako invalidit, nevím, jestli to dneska budeme rozebírat jako úplně podrobně, to bych možná taky nechala na samostatné úplně video, ale jakože pokud jako invalidita, trvalé následky úrazu a nějaká dlouhodobá pracovní neschopnost, tak já vlastně nechci, aby to mý klienti potřebovali. Jo, protože se jim musí fakt jako něco zdravotního stát, když jako tohle potřebují využít. Na druhou stranu, když to nemají a přijde nějaký takový jako výpadek toho příjmu, tak pak je to fakt jako blbý a teď pardon, ale on to říká jeden náš kolega, že pak jako končí ty sbírky jako na Doniu. A že jich tam je. Těch sbírek. Jo, a jako jasně jsou věci, které vám ani pojišťovna neproplatí, ani jako veřejná pojišťovna, ani to soukromé zdravotní pojištění. Ale jako když to můžu něčím nahradit, tak já osobně si nedokážu představit, že bych něco takového neměla. Já to taky vždycky jakoby říkám, že nejlepší pojištění je takový, který vlastně se jako nemusí využít, nebo se využije na takový to, jsem prostě měsíc mám angínu, nebo nějakou takovou jako malou věc v úzovkách, ale ne na ty větší věci. No, já vždycky říkám, hele, jako mě se těch 1500 taky úplně jako nechce jako dávat. 1500, jo, tak jako, že... dobrý. No, jsi mladší vlastně, jako... já jsem zapomněla, ty jsi mladší. Jo? Já říkám, hele, prostě já taky nejsem z toho úplně jako nadšená, že jako posílám 1500 a prostě nic jsem z toho jako nedostala. Jo, jako... No, teď jak říkáš, že jsi z toho nic nedostala, to je úplně, mi připomněla, jedna holčina mi přišla asi měsíc zpátky. To je klientka, kterou jsem zdědila a ona přišla s tím, že z toho životního pojištění nic nemá a chce ho zrušit. No, to... Jsem říkala, hele, a co z toho jako chcete mít, jako? Jakože, jo, že dobrý, pojďme se pobavit o tom, jako přesně, co to životní pojištění má znamenat. A pokud mi někdo přijde s tím, že z životního pojištění něco chce mít, tak pardon, ale mně to přijde úplně uchylný, protože v ten moment chci, aby se mi stalo něco zdravotního. Ona tím ti právě říkala, pojďme zhodit ze schodu. Aha. Tak to jsem nepochopila. To jsem to její zadání vůbec nepochopila. Jo, no. No, ale víš, mě třeba fascinuje, že to nevím, jestli to říkáš klientům stejně a teď se dovím úplně, jak my každá fungujeme trochu jinak, tak je to hezký a myslím si, že i pro naše diváky a sledující to bude zajímavé jako zjistit, že každá to máme přece jenom trochu jinak. Ale já vlastně vždycky říkám, že největším paradoxem mi přijde povinné ručení na auto. Že mi jako zákon ukládá povinnost, abych měla pojištěný auto, že když jako z někoho třetího zraním, tak aby to šlo z té pojistky. Ale když se v tom autě rozsekám já, tak to je všem úplně jedno. Takže lidi si pojišťují automaticky auto, protože jim to ukládá zákon, ale to, že se v tom autě rozsekám já, tak je všem úplně šumák. Mně to přijde úplně paradoxní, jakože halo, jakože máte to auto radši než svůj život. Je to asi jako... to nepoužíváš, co? Ne, nepoužívám. Ale úplně jako asi začnu, protože jako i takhle na mě to působí jakože fakt to jako na mě jako působí, když vím, jo, o všechno okolo. A teď mám... Tak to je jako dost paradox. No a teď počkej.
Víš, kolik tvý auto má airbagů? 2. Dva? Myslím si, že jenom ve... Jo. Ty máš totiž starší auto, jo, ale já jsem teď, protože v mém okolí se teď poměrně často nakupují auta. A jedna z věcí, kterou ty lidi řeší, tak je, kolik airbagů má to auto. A já si říkám, hele, proč řešíte jako airbagy? No, kdyby přišla nehoda, tak aby nám to pomohlo. Říkám, aha, takže auto si budu kupovat podle počtu airbagů. Říkám, a to jako doufáte, že je budete potřebovat? No ne, ale kdyby náhodou, říkám, výborně, tak od toho je životní pojištění, protože kdyby náhodou, tak já tu životní pojistku mám. A taky doufám, že ji nikdy nebudu potřebovat stejně jako ty airbagy v tom autě. Říkám, nepřijde Hmm. vám to Hmm. divný? No ono totiž, když to neřekneš nahlas, Hm. jakože nepřijde někdo, kdo vlastně ten paradox řekne jako nahlas, tak vlastně ty lidi se to vlastně vůbec jako No, neuvědomějí. no. Tak Jo, pošlu ti pak fakturu za 2 nový příklady. super, díky. Ráda se stalo. No, takže životní pojištění, jo, jak jsi říkala, to nastavení asi bychom, já totiž už nevím, jak moc jsme dlouhý, když jsme začínali, těžko říct, aby jsme to tady zase Takhle, neměli hlavně budeme hodinu. doufat, že to natáčíme celou dobu. No, super, takže výborně. Ale na to bychom mohli dát jenom třeba nějaký jako kratší video, na co si tam dát pozor, jak by to, podle čeho by to mělo být nastavený ohledně pojistných podmínek a tady ty věci, aby když vlastně člověk jako jde na ten trh sám, tak aby třeba věděl a měl nějaký checklist, co tam prostě mít nebo nemít. Mně se líbí, že jsi řekla, že to bude nějaký kratší video. Já třeba na schůzkách, když klientům představuji finanční plán, tak u životního pojištění jsme třeba hodinu. A pak jim říkám, vidíte, to je tak easy téma, že nám zabralo jenom hodinu z té hodiny a půl. Prosím tě, a tobě je 1,5 hodiny trvá časová osa, hodinu ochrana příjmu, tak ty seš tam na něm jako na té schůzce 5 hodin, ne? Asi. A to je rozdělený, to je potom další schůzka, že jo, to je poradko. Takhle. To je jako Jo. představení toho konkrétního finančního plánu, protože já to jakože ten audit smluv, finanční bilanci a ty plány do budoucna, to je třeba 1,5 hodiny a pak většinou ty klienty posílám domů, protože já chci, aby jako v těch emocích a v tom, když si vysní ten svůj ideální život, tak prostě šli domů, abych je nepřehltila dalšíma datama. A pak přichází na řadu představení toho konkrétního finančního plánu a to už je jako další setkání zase. No, takže příští video bude hodinový. Jo? Přesně. No dobře, tak máme životní pojištění a rezervu. Co tam dáváš dál? To je ten základ. No a podle toho, v jaké fázi teďka jako ten člověk je, jestli jako má zmáknutý tady tohle i rozpočet a systém a tak pak dáváme nějaký jako další patra toho domu a tu jsou nějaké střednědobé, dlouhodobé třeba investice dle toho, co vlastně má na té časové ose. Potažmo třeba pak jako peníze jako na penzi. Ale je to spíš to mám postavený, takže systém penězích, rozpočet, rezerva, ochrana toho příjmu, to jsou všechny to jsou vlastně 4 takový jako ty pilíře. Když máme udělaný tady ty věci, nebo už to má v pohodě, tak začínáme prostě pomaličku dle té časové osy jakoby dál. Uh-huh. Jo, takže pak, jestli tam chce na bydlení za 5 let nebo za 10, ty děti za 15 a tak to je pak vlastně jako na tom jednotlivým tom klientovi, co vlastně v tom životě chce a jaký vůbec jakoby teďka zrovna má ten budget. Jo. Tak to jsem ráda, že jsi dodala, protože jsi říkala, jestli jim tam číslíš všechno, co chtějí, anebo se taky orientuješ tím, co vyplnili do bilance. Jako, párkrát tam jsem jakoby dělala těm klientům, že oni chtěli prostě to a udělala jsem, hele, tak kdybyste chtěli tohle, tak musíte odkládat tady 10 000, tady 6, toto, ale pak jsem samozřejmě ukázala i tu realitu, co vlastně teďka jakoby proto můžou jako udělat a co je jakoby, že jo, pak to byl takový jako mladý třeba klučina, takže pak, když se mu bude zvedat ten příjem, tak to může samozřejmě zase jakoby zvedat a tak, takže je to jako ruku v ruce jedno s druhým, prostě jaká je teďka ta aktuální situace toho člověka. Rozhodně nejsem ten typ,
teďka mi napadla jedna věc, když třeba klient přijde a má, nevím, na papíře 15 000 prostě, který mu jako zbývají, jo. A já říkám, hele, na papíře tady máte 15 000, jakože odkládáte každý měsíc. Jo. Já říkám, víte co, tak začneme puzzle honku, jo, takže tady dáme něco na tu rezervu, na tu ochranu příjmu a pojďme třeba dát, já nevím, 1000 tady ty investice a třeba 1000 tady to penzíko a dohromady to třeba bude dělat, já nevím, 5000. Jo? A pojďme si to zkusit, nebo vy si to zkusíte, jak to na vás působí, že jo, jestli to fakt jako opravdu jako je v pohodě a pak to můžeme v rámci těch servisních zkusek jako dávat dál, protože hodně se mi osvědčilo, že to, co je na papíře, tak to většinou není. Jo, já jsem... Jo, děkuji, že jsi to řekla, protože to mi běžela v hlavě otázka, že se tě musím zeptat, jestli jsi ten střelec, jakože ale 10 000 volný cashflow, tak všechno vycucnem. Já bych byla asi trochu větší střelec než ty, kdyby z 15 000, jakože na tom papíře zůstávalo 15, tak minimálně 10 rozhážu. A už jenom z toho principu, aby to neutrácel ten člověk. A stejně bych chtěla, aby těch 5 000 dával ještě stranou pořád někam. Ale no, jo, přesně, tady máme asi velmi podobný styl, že radši si to vyzkoušejte, zjistěte, jak se vám funguje s tím finančním plánem a pak radši po měsíci, po 2, po 3 to navyšovat. Kdy já vlastně vždycky, když podepíšeme s klientama smlouvy, tak je zhruba do půl roku. Chci vidět, abych se zeptala, pokud se neozvou dřív, tak jak s tím finančním plánem funguje. A jak se s ním přesně jako zžili, jestli jako pociťujou, že když jsme tam vzali nějaké peníze a posíláme je někam na trh, tak jestli to jako nějak cítí. A vlastně mě obrovsky baví, když mi klienti řeknou, že třeba pokud se budeme bavit o investicích, takže kolikrát ty investice ani nesledujou a jim potom řeknu, kolik tam mají peněz, tak jsou vlastně milé překvapení. A občas se mi teda stane, že někdo řekne, no tak to bych čekal, že tam bude víc. Říkám, jasně. A teď je to třeba i po roce, po 2 jako spolupráce. Říkám, dobrý, a teď ten člověk tam posílá třeba 1000 měsíčně. A říkám, no jasně, tak ono jako složené úročení funguje hezky, čím víc tam je, tak tím je to lepší. Říkám, ale na druhou stranu já to vždycky beru jako, že jsou to peníze, které ten člověk ani neutratil. A kdybych mu je já nesebrala a neposlala někam na trh, tak je schopný ty peníze utratit. Jo, a na to kolikrát ty lidi jako podle mě zapomínají a berou jenom to, aha, tak já jsem tam poslal 24 000 a mám tam jako 3 000 do plusu. Říkám, no a těch 24 000 jste neutratili. A to už občas někteří zapomenou. Role tady těch rádců a těch parťáků, který prostě to pak vysvětlí tu situaci a posunou vlastně toho klienta dál. No, takže tady ty investice a tak to si myslím, že bychom si pak třeba taky přesně mohli nechat zase na nějaký kratší video. Aby to nebylo v jednom kuse. A teďka teda jenom to pojďme zhrnout. Minulý video, nebo ještě ses nadechovala? Jo. Ještě něco k tomu chceš? Jo, protože jedna důležitá věc, protože nesmíme zapomenout všechno to, co jsme vytvořili, tak ochránit. Takže mě napadlo, že bychom mohli dát i video se speciálním hostem, pokud by souhlasil. Protože si myslím, že mý tví klienti ho znají. A jestli by Kuba souhlasil, tak bychom si ho mohli přizvat do videa, protože já jsem neskutečně ráda, že co se týče jako pojištění domácnosti, odpovědnosti, nemovitosti, profesní odpovědnosti a všech tady těch cestovek a tady toho tady té oblasti neživotního pojištění využívám vlastně Kubu Mazala, který je fakt jako profík. Trochu mě mrzelo a lámalo mi to srdíčko, když asi 3/4 roku zpátky skončila Daniela v našem týmu, ale Kuba ji zastoupil. Co? Už je tak dlouho? No, vlastně v listopadu. Tak půl roku, 3/4 roku, no. No, to letí strašně. No, tak když jako skončila, tak mi to lámalo srdíčko, ale troufám si říct, že mý klienti to moc nepoznali. Nejenom, že mi to láme srdíčko, ale v rámci hlavně profesionality. Protože já si nedokážu představit, že bych tuhle oblast ještě řešila já s klientama. Že to mi přijde tak jako specifická a individuální oblast, že je fakt potřeba mít člověka, který to řeší jako jenom tohle. Takže jo, já jsem to chtěla jenom říct, aby to nevypadalo, že ano, vyřešíme životko, rezervy, investice, penzíko, ale že je tam ještě ta druhá část, kterou evidentně ani ty nedáváš do finančního plánu. Já totiž taky
Jak? No, jako dávám, ale vlastně já jsem se teďka tak upěla jakoby na tu časovou osu tady ty věci, že vlastně jako zmiňuju to tam, i když třeba, já nevím, člověk v nájmu a tak, Mhm. jakože něco takového je, a pak vlastně to pinknu vždycky Jo, jako na Kubu, ale jo. teďka jsem se soustředila tak jako na toho člověka, že jsem úplně ochranu těch nemovitostí a tak. Jo, tak Jasně. tak jenom, že to souvisí taky jako s tím finančním plánem, tak aby jsme na Kubu nezapomněli, protože za mě je tohle obrovsky důležitá součást, že přesně kolikrát přijdou klienti, já bydlím v nájmu a nepotřebuji nic pojistit, jasně, a když tam byt vyhoří, tak jako co budete dělat? Super. A nebo když vytopíte souseda, tak co budete dělat, když nemáte pojištění občanské odpovědnosti? Tak jenom, že tohle do toho finančního plánu patří taky a velmi často se na to podle mě jako zapomíná, no. Přesně. No ještě, že tady Moni máme. Ještě se tak hezky doplňujeme. Tak hezky doplňujeme. A nevím, No a počkej, teďka teda promiň, já to musím zhrnout. říct. Ne, počkej, pak to můžeš zhrnout, ale já to musím říct, pardon. Ale já mám pocit, že když jsme takhle na dálku, tak nám to jde ještě líp, než když sedíme vedle sebe. A tím chci říct co? Nic, že další video možná uděláme zase online. No, tak. Teď to můžeš zhrnout. No, takže to pojďme zhrnout. No, tak teď jsem to si zapomněla. Tak, minulý video, nebo předminulý video, rozpočet, systém v penězích. Dneska jsme se bavili o tom, že teda, to jsme se bavili na začátku finanční bilance, ale to je spíš jakoby v rámci těch našich schůzek, ale udělat si nějakou časovou osu, začít pohotovostní rezerva, neplést si pohotovostní rezervu s krátkodobou rezervou nebo odloženou spotřebou, třeba chci si koupit auto nebo chci si zajet na dovolenou, ochránit sebe, když nemůžu pracovat, mám nějaký úraz nebo nemoc. No a když si splním tady ten základ, tak pak teprve můžu začít investovat v rámci toho času v tom mém životě, co vlastně já chci. A nezapomenout, že když si něco koupím nebo v něčem žiju, tak je potřeba ochránit i ty zdi a ty plechy a všechno okolo nás. Ochraňte Jo? si zdi. Ochraňte i lidi kolem vás, pokud jste nějak šikovní, tak pojistka na blbost se vždycky hodí. Ano, ano. Tak jo. No a příště natočíme asi ty jednotlivé oblasti. Já mám pocit, že na tomhle kanále my už jsme je natáčeli s Ráďou. Že někde v historii na začátku jako budou, ale bude fajn si to refreshnout, protože přece jenom 4 roky si myslím, že od těch videí uplynuly a my jsme taky, hlavně ty jsi tady nebyla, já už jsem taky někde jinde a bude fajn se na to podívat úplně od začátku. Takže to máme další téma na další Máme video. na půl roku Skvělý, tak jsme No, tak jo. Tak tím pádem, kdyby vás k tomuhle něco napadlo, nějaký dotaz, napište nám do komentářů nebo na naše Instagramy, které máte v popisku toho videa. A je to vše dneska. Vše. Tak nezapomeňte, že pokud chcete změnit svoji budoucnost, tak nejdřív musíte změnit ty zajeté koleje, ve kterých dneska jedete. A my se na vás budeme těšit zase příště. Mějte se krásně. Mějte se.